Myslíte si, že se emoční inteligence dá naučit? Vědci se shodují na tom, že základní stupeň emoční inteligence je vrozený. Ale jako každou vlastnost, tak i emoční inteligenci lze velmi dobře rozvíjet a pravidelným tréninkem ji zvyšovat. Je to však dlouhodobý proces, který je založen především na poznávání a uvědomování si sebe samého, svých myšlenek, emocí a reakcí. V rozvoji emoční inteligence vám pomohou různé semináře, individuální coaching nebo psychoterapie. U mnoha svých klientů vidím vynikající výsledky. Emoční inteligenci ale můžete trénovat také sami. Například si k tématu přečtete nějakou zajímavou knížku, budete přemýšlet nad vlastním jednáním a jeho důsledky, anebo zkusíte experimentovat se svým chováním. Zkuste si teď se mnou udělat jednu věc. Sepněte ruce a překřižte prsty. Leží na vrchu palec levé nebo pravé ruky. Nyní ruce rozpojte a překřižte je jinak. Pokud minulé ležel na vrchu palec pravé ruky, tak je teď spojte tak, aby na vrchu ležel palec levé ruky. Nebo naopak. Jaký je to pocit? Je to nezvyklé? I tak drobné změny v našem chování, jako je překřížení prstů, mohou vyžadovat delší cvičení, abychom je vnímali jako normální. Než se naučíte pracovat s emocemi, tak to také bude chvíli trvat.